Ale velikost neutrchili. Tak jsem Galaty trochu zmenšila a na mašině v bokoch odšila. Synek šel z kupelky a my zahlídali, všetku mu Galaty nadbývali. Pravím, nemáš to na opak, Radku? To, co má být všetku, nemá být v zadku? Mrknul do Galat a praví, nioma, to je v pořádku. Za ten humor vám předám kytičku. Děkuju. Mám rád.